Prodloužený víkend zase lehce rozhodil TechWeek, ale dostali jste alespoň recenzi na herní Asus TUF. A dnes vás už o souhrn novinek za celý týden neochudím. A hádejte, co řeknu asi dál. Jestli hádáte, že upozorním na podrobnější články dole v popisku pod tím lajkem a odběrem, kde najdete více informací o probíraných tématech, tak ne. Já jsem chtěl jen říct, že jsem viděl nového Spidermana a byl podle mě super. Dnes toho bude opravdu hodně, takže se připoutejte. Začneme s ostra Xiaomi, které představilo dva telefony z nové řady CC. Telefony vypadají jako Huawei P30. Mají 6,4 palcový OLED display Snapdragon 710, baterka má 4030 mAh a je zde trojitý foťák se 48 megapixely, šírem a ToF senzorem. Cena vyššího modelu CC9 s těmito parametry činí i s daněmi 7000 korun. Model CC9e se slabším Snapdragonem 665, menším 6-palcovým displejem a 4 GB RAM na místo 6 bude potom stát něco málo přes 5000. Kdyby se oba kousky dostaly i k nám a stály takové peníze, tak by to bylo úžasné. Sice by zase totálně rozkopali portfolio Xiaomi, ale úžasné. Už teď lidi nevědí, jakou si mají vybrat Mi 9, natož do toho mixovat ještě tohle. Zároveň s těmito telefony pak Xiaomi ukázalo také své Mimoji, což je kopírka Mimoji, psáno s E od Apple. Xiaomi si to však nemyslí a hodlá se prý klidně i přijít u soudu, pokud by společnost někdo z kopírování nařknul. Grafiku, jméno a dokonce i novou reklamu prostě ale popřít nikdo nemůže. Tohle je zkrátka Apple. A když už jsem zmínil ten Apple, ten má údajně chystat letos speciální iPhone se čtečkou otisku prstu v displeji, menším nočem a atraktivnější cenovkou. K dispozici ale má být jen pro Čínu. Mezitím úhlavní sok Apple v podobě Samsungu připravuje odhalení Galaxy Note 10 již 7. srpna v New Yorku. A taky se ukázaly reálné fotky verze Note 10 Plus s průstřelem uprostřed čela. Chce to zvyk, ale mně se ty hranatější tvary Note a brutálně tenké rámečky fakt moc líbí. A mezitím zase úhlavní soupeř Samsungu v podobě Huawei, je to takový hezký řetěz, chystá svůj Mate 30 a Mate 30 Pro. Telefony mají mít podle všeho letos kruhový modul fotoaparátu, který by mohl vypadat nějak takhle, nebo takhle. V každém případě vypadá zatím ten foťák trochu divně. A ten průstřel uprostřed ve stylu Galaxy Note 10? To asi ne, když má Samsung na AMOLED průstřel patent a může ji tedy vyrábět zatím exkluzivně jen on. Mate 30 bude mít spíše kapkový noč jako P30. Jo a o budoucnosti Androidu v Huawei zatím nic nového. Společnost opět potvrzuje, že chce zůstat v ekosystému zeleného robota a je odhodlaná poskytnout svým uživatelům to nejlepší. Zároveň se však zakladatel společnosti, její CEO, nechali slyšet, že jejich Hongmeng OS má být dle jejich slov pravděpodobně rychlejší jak Android a dokonce i iOS. Přičemž zakladatel Huawei i potvrdil, že se u nového systému inspirují Applem, co se vysokého zabezpečení svých uživatelů týče. Tak to vidíte, tak Huawei otevřeně jmenuje Apple jakožto svou inspiraci, která je nutí být lepšími a Xiaomi zavrhuje jakékoliv srovnání. Ani ty čínští výrobci nejsou všichni stejní. Pro změnu na druhé straně planety připravuje Google svou obdobu AirDropu. Ultrarychlého přenosu souboru bychom se měli dočkat u Chrome OS, Androidu a bude fungovat i pro iPhony. A taky se spustil oficiální vývojářský web pro operační systém Fuchsia. Co přesně nás ale čeká, zatím stále netušíme. Dobré je ale vědět, že Fuchsia ještě neskončila mezi zapomenutými projekty, kterých má Google na svém kontě desítky. A poslední smršť rychlospráv, co zaujali spíš jenom mě. Objevily se fotky Nokia, která vypadá zepředu nic moc, ale má mít hlavní 48 megapixelový foťák a šíro. Ano, prosím, a tentokrát ještě, aby se dostala i do Čech. Děkuju. A teď pozor, lidičky. HTC má za sebou skvělý měsíc. V červnu se dařilo a i předražené novinky střední třídy se v domovině prodávají. Ostatně menší růst je očekávaný ještě i na červenec. Celkově se ani letos HTC prozatím nějak extra nedaří, ale alespoň občas vidíme tyhle záchvěvy zářnějších říčků. Nás může ovšem nechat HTC chladnými. Nová vlajka nikde a ty předražené střední třídy ať si nechají doma. Tam to očividně pár vlastenců ještě koupí. A než odejdu, tak kdybyste náhodou teď koukali z Ameriky, což asi ne, ale kdo ví, tak je tam nyní super akce od Motorola. Pokud koupíte Moto Z3 Play v 64GB verzi za $500, tak dostanete druhou Moto Z3 Play v 32GB verzi zcela zdarma. No není to úžasné? Je to úžasné, Horste. To se vyplatí. A u nás samozřejmě taková super akce asi nikdy nebude.